Ahoj, co děláš? Je tam kakajíčko? Jo, i kakajíčko? Máma tam. A kde má táta? Ne, tam má táta. A kde má jojo? Tam má jojo. Tak. A připrav se, ještě ne. Už jo. Tak, už jo. Tak. Jojo! Tak. Počkej. Maminka ti vyndá. Teď vypněte. Vypneme, počkej, nejdřív vyndáme toto, vypneme, maminka to vyndá, to je au, au. A co to máš? Ty máš sušenku? Tak. Tady má Jozífek. A tady má maminka. Tak, hač mi si. Máš, ani dostaneš. Ahoj. Jdeme do obyváčku.